Od roku 2005 uděluje statutární město Hradec Králové cenu Naděje královéhradeckého sportu za mimořádné sportovní výsledky dětí a mládeže do 18 let. Během včerejšího slavnostního večera, který se konal v Hradecké filharmonii, bylo za své úspěchy v loňském roce oceněno 17 jednotlivců a 5 kolektivů. Roli patrona 15. ročníku ankety přijal atlet a běžec Lukáš Hodboč, který byl v minulosti také oceněn titulem Naděje královéhradeckého sportu. A tehdy jsem ještě snil o tom, že bych jednou mohl své mládežnické úspěchy přes taky do těch úspěchů v dospělých kategoriích a že bych třeba jednou se i mohl podívat na olympiádu. Za kolektivní sport byly oceněni například hokejisté z klubu Manfield HK Dorost nebo karatistky z SK Karate Spartak Hradec Králové juniorky. Naše město mladým sportovcům věnuje nemalé částky na jejich činnost. A já věřím, že se to nejen městu, ale také jejich rodičům a především jim samotným vrátí a očekáváme, že budou úspěšní. Kompletní výsledky letošního ročníku naleznete na webových stránkách města. O doprovodný program se postaral smyčcový orchestr Smiling String Orchestra, který působí při základní umělecké škole Střezina v Hradci Králové od roku 2013 pod vedením dirigenta Mikuláše Ješka. Nechybělo ani vystoupení taneční skupiny T-Base s technikami Street Dance. Všem oceněným gratulujeme a přejeme hodně dalších sportovních úspěchů.